OK, takže já vás zdravím u dnešního videa. Dneska to bude zase hodnocení vašich kanálů. Každopádně mi napsal Mega Skuci a Azum, abych jim ohodnotil kanále, takže můžeme jít rovnou na to. Samozřejmě budu tam i jiný youtuber než Azum a Skuci. Každopádně bych vám chtěl říct, že na speciálu za 500 odběratel se pracuje, ale je to fakt hodně náročný, takže to vyjde až za nějakou trochu delší dobu. OK, takže jo, můžeme jít asi rovnou na to. A rovnou začneme tady s Mega Skucim, protože samozřejmě je to Mega Skuci. OK, takže máš 23,7 tisíc odběratel, což je docela slušný. Máš jako pěkný banner, pěknou profilovku, i když já bych si udělal asi jinou. Popisek kanálu máš ho v pohodě, máš to pěkně udělaný tady. Máš tady odkazy na všechno důležité, co potřebuju vědět fanoušci. Máš taky členství, což je samozřejmě skvělá věc. Takže děláš teda manhunty a speedruny a různý challenge v Minecraftu, takže jo, to je jako dobrý content, máš na tom dobrý zhlédnutí, tady na tom novém to nemáš úplně top ty zhlédnutí, ale to se ještě zlepší, protože to je 22 hodin starý. Ve nejpopulárnější video má 61 tisíc zhlédnutí, komunitu máš aktivní poměrně, teď teda 6 dní tam nic nedal, ale jinak dobrý, jinak to tady máš pěkný. Občas se streamuješ, teda teďka moc ne, ale před 8 měsíci si streamám často. A teďka se můžeme asi rovnou podívat na nějaký tvoje video. V tomto videu se mě mý 4 kamarádi pokusí zabít dřív, než zabiju Ender Draka. Tento počet lidí byl naprosto insane. Video bylo plné těsných momentů a klačů. Podaří se mi vyhrát? Pokud se vám video bude líbit, zvažte zmáčknutí tlačítka like a odběr. Zabere to 3 sekundy a kdykoliv jej můžete dát pryč. Nejvíc lidí mě odebírá z Prahy, takže pokud chcete překonat Pražáky, dejte odběr. Fuka čaka, fuka čaka, fuka čaka, fuka čaka. OK, je to prostě manhunt proti 4 hunterům. Jako edit máš hodně dobrý. Líbí se mi, že máš tady jako dost aktivní komunitě, co ti píše. Jo, jako máš to dobrý, no. Děláš i shorty, což podle mě není úplně nejlepší, ale to je prostě věc na každém. A vím, že máš i jiný kanály. Jo, máš hodně kanálů. Můžeme se podívat ještě na to miniskuce. No, to je jako asi tak podobný. Máš to dobře udělaný, no. Ještě se podíváme do popisku. OK, máš to hodně detailně rozepsaný, takže jo. To je dost dobrý. A tvýmu kanálu bych dal takových 9,5 z 10. Dobře, dalšího tady máme Mistera Azuna. Máš 7900 odběratelů, banner máš dost pěkný, profilku taky, i když se moc k sobě nehodí možná. Máš taky shorty, což, jak jsem říkal, není podle mě úplně nejlepší, ale máš na ně hodně dobrý zhlédnutí teda. 17 tisíc je docela fajn. Streamuješ často, teď jsi měl teda trochu pauzu, ale jinak streamuješ dost. Máš hezky udělaný playlisty, to jsem u Skuce zapomněl, ten měl taky. Máš taky druhý kanál, Azuník a jo. Můžu se podívat na nějaký tvoje video. V dnešnom videu jsem se dostal na Jakerio event a dostal jsem skvělý nápad, že z toho natočím video. Dokážem vyhrať tento 100 hráčov event. To sa dozviete v tomto videu. 10 hráči, co umrou, ako poslední mají ban. Aha, takže musím skočiť do vojdu rýchlo. No tak. Tohle je 100 hráčů. No a dneska není jejich cíl přežít mé úlohy, ale zemřít. Jo, kdo zemře jako první, ten vyhraje. Takže dneska to naopak. Hráči, co neumřou, tak ty dostanou ban. No, tohle bude divný, ale zjistíme, kdo je nejlepší v umírání v Minecraftu. Musíte být ve vězení. OK, fajn, máš taky dobrý edit, líbí se mi to. Popisek videa máš taky fajn. Jo, máš to dobře udělaný. Komunita ti tady píše, což je fajn. Podíváme se ještě do popisku kanálu. Tam máš taky dobrý, máš taky odkazy na důležité věci, takže jo. Máš to tady skoro všechno. Videí teda moc nemáš. Máš tady jenom nějaký starý tvé videa a no, třeba 20 nějakých nových videí, což vlastně jakoby není tak málo, no. Tak podíváme se ještě na ten tvůj druhý kanál. Jo, tady máš hlavně shorty a nějaké videa, co máš asi stejné. Dnešnou videu jsem se dostal.
To máš jenom reuploadovaný z toho hlavního kanálu. Můžeme se podívat ještě na tvoje nejúspěšnější video? Jo, ok. To je jenom trospěl. No, to je prostě hodinová verze, ale... jako 33 tisíc zhlédnutí je docela hodně fajn. A tvýmu kanálu bych dal takových 8,5 bodů z 10. Hodilo by se víc videí, trochu častěji, ale... jinak to máš fakt dobrý. Ty jsi teda jakoby vydal video před dem a před dvouma, ale předtím byly 2 týdny pauza, potom několik měsíců. Takže jo, to bych trochu vylepšil, ale já vím, že máš nějakou tu svoji pauzu a potom se zase vrátíš na videa, takže yes. Ok, máme tady youtubera MetroX, což byl youtuber do jednoho serveru. Máš 1300 odběratel, docela fajn banner a mně se teda úplně nelíbí, ale jako je dobrý. Máš pěknou profilovku a můžu se podívat na nějaký tvé video. Takže čus lidi, já jsem Metro ZK, tady máme další videjko, jo, for fun, z GTA 5, jak tady ti kr... já to pošefím, jak tady ti kr... a já neumíme udělat vole kontrakt, takže bomba, no a určitě si to... Ok, to je prostě nějaký let's play z GTAčka, ale jo, dal bych tam nějaký edit, no. Tak to není úplně nejlepší. Ale jako má to zhlédnutí solidní, takže asi to funguje. Komunitu aktivně máš vůbec, jako 6 měsíců už tam nic nedal, takže to je fakt škoda. Popisek máš v pohodě, možná bych to tady v těch informacích nějak představil, jakože ahoj, já jsem MetroX nebo něco takovýho. A tady máš, jo, tady máš prostě všechno. Playlisty máš nějaký a můžu se podívat ještě na shorty. Ty teda bohužel taky máš. Já to rozdám, než mi dáš 10 mega, slibuju. Dělej, dělej, prosím, prosím, prosím. Jo, ty jsi legendární Metro. Hoď to tam, když je to vole dropu. Ok, tady máš věci z Mythical MC. Což je fajn, ještě se podíváme do tvýho popisku, to jsem tak trochu zapomněl. Popisek máš hodně hezký, to se mi líbí. Komunita ti tady taky píše docela, takže jo. Tvýmu kanálu bych dal takových 7 bodů z 10. Ok, máme tady youtubera jménem Gulša. Máš 2200 odběratel, což je hodně dobré. Máš hodně hezký popisek kanálu, nebo jako informace. Máš banner docela fajn, dal bych tady možná nějakou tvojí postavičku a tady taky, nebo něco takového. Profilovku máš hodně hezkou a můžeme se podívat na nějaký tvoje video. Toto je Lavín a toto jsem já, oproti němu úplná nula. A dnes si s ním dám FPS challenge. Začneme na 10 FPS a za každý win si zvýšíme o 10 FPS viac. Kámo, to je strašný. To je strašný, kámo. Já jsem tě naposled hrál Minecraft na notebooku, mně sa bugla lava, halo. A? Pojď, pojď. Ne. Nice. Mně se tam zabugovala lava, můžeš si dát 20. Já musím dát něco, co je o laku, lebo prostě dám toto. Ok, to je dobrý nápad, Laven mi ani neodepsal na disk, takže to beru trochu ofenzivně, ale pohoda. Máš dobrý popisek, máš to taky stručný, je to pěkný. A komunita ti tady píše, což je super. Jako skoro 40 komentářů je fakt hodně odpovídajících. A věc, co jsem trochu nepochopil, tak ty na tomhle videu máš za 6 hodin skoro 250 zhlédnutí, to je jako hodně dobré, to ti gratuluju, hele. Máš teda hrozně pěkné náhledáky, což fakt obdivu, třeba tenhle, jako ten s tím Lavinem je asi nejhezčí. Jako jestli máš zájem někdy udělat nějaký náhledák, tak budu jedině rád. Můžu se podívat na nějaký tvoje shorty. Toto je Minecraftový server The Last. Mají tu Bedvox, mají tu realistický survival, mají tu aj custom one block a mají tu aj skyblock a připravují ještě veľa zaujímavých minihier. No a já si v dnešním videu zahrám Bedvox na verzi 1.20. Ok, jako prostě reklama na nějaký video. Já teda shorty úplně nedoporučuji, jak už jsem několikrát zmínil v tomhle videu, ale máš to pěkně udělaný. Podíváme se do komunity, tu máš hodně aktivní.
Ty máš neuvěřitelně jako profesionální příspěvky třeba. To vypadá, jak kdyby jsem tak 100 000 odběratel. Playlisty máš hodně pěkný, máš to dobře, hezky udělaný. Streamuješ hodně často, každý den, což je taky docela šílené. Zrovna za hodinu a půl budeš streamovat, tak to se u tebe zastavím. To je asi tak všechno, na co bych se chtěl podívat, a tvýmu kanálu dávám stejně jako Skucimu 9,5 bodů z 10. Máš to fakt hodně pěkný. Ok, a jako poslední tady v tomhle videu bude moje ovečka. Vojtas. Takže jo, máš 300 odběratelů. Úplně nádherný banner. A profilovka, jako docela fajn, mně se to úplně nelíbí, ale je to na tebe. Komunitu jako 4 měsíce to úplně aktivní není, no. To je trochu škoda. Informace taky ne. Ty jako úplně videa už nevydáváš, což je škoda. Ale tak jako je to jenom na tobě, no. Můžeme se podívat na tady to video. Čau. Asi si ptáte, co dělám na téhle Skywars mapě. Nechte mě to vysvětlit. V tomhle videu se totiž budu rozhodovat mezi dvěmi věci. Jako třeba tahle. Sekera nebo meč. Se Sekirou jsem na Skywars ještě nehrál, takže... OK, nevím, jestli to úplně zvládl. Nedělal tohle video i Xeron? No, OK, to je asi jedno. Každopádně popisek, no, jako dobrý, ale nějaký trochu rozstřídit by to chtělo, je to hrozně dlouhý. Jo, máš tady copyright na tom. A já ti tady psal před 11 měsíce. Neuvěřitelné. Jako, máš to dobrý, edit je fajn. Takže, jo, tvýmu kanálu, protože si to ty, tak bych dal samozřejmě tak 16 bodů z 10 prostě. A v to jsou skvělí. Jo a pozor, ty mě tady máš furt. Vojtasova elita, aha, no tak pozor. To tak 20 bodů z 10 ti dávám a jo. OK, a to by bylo dneska vše. Doufám, že se vám hodnocení kanálu líbilo. Chtěl bych takhle poděkovat Skucimu a Azunovi hlavně, ale samozřejmě děkuji všem, co se přihlásili. Budu moc rád za like a odběr a jo, napište nějaký pěkný koment a čus. Gotta branch out, grab my hand, last dance, gotta take that one more chance. If I wanna be a star, gotta go like Van, like Room Sedan. Yeah. Yo man, everything I do on brand. Everybody following the kid with the iced out neck, cause they know it's a chain of command. Too sharp, don't glance. Goddamn. Hope that you feeling the vibe. Everybody moving side to side, and I don't gotta wave, now I gotta tide. We get so high. Alright. Days to confused all night, when the moon gets so bright. When the stars all got a line, huh, when you got right. Oh, that's right, hi, I wanna be in your life. I wanna take you to places that you never...